Vítám vás v České Lípě, v okresním městě na severu Čech v Libereckém kraji, které leží 80 km severně od Prahy. Česká Lípa má necelých 40 000 obyvatel a působí zde řada velkých firem z automobilového průmyslu, včetně poboček nadnárodních koncernů. Představím vám velmi zajímavou investiční nabídku činžovního domu se 7-bytovými jednotkami, který se nachází nedaleko autobusového nádraží na ulici 5. května v širším centru města a v dosahu veškeré občanské vybavenosti. Jedná se o kompletně zrekonstruovaný činžovní dům o zastavěné ploše 260 metrů čtverečních se třemi podlažími, včetně podkroví, sklepními prostory a vlastním parkováním přímo u domu. 7 bytových jednotek o dispozicích 2+ KK a 3+ KK má optimální výměry od 45 do 66 metrů čtverečních. Je po celkové, právě dokončené rekonstrukci a je ve výborném stavu. Bytové jednotky nebyly doposud užívány a jsou připraveny k okamžitému nastěhování. Očekávaný výnos pronájmu a další informace sdělíme zájemcům při osobním jednání. Nemovitost je situována na rohu ulic 5. května a Lipová. Přímo u domu je vyhrazené parkování pro 3 automobily. V blízkosti domu je autobusové i vlakové nádraží, nákupní možnosti, sportovní areál a další občanská vybavenost. Uvažujete-li o investiční koupi nájemního domu a chcete-li spravovat více bytových jednotek najednou a pohodlněji z jednoho místa, pak vás pravděpodobně tato nabídka zaujme. Ozvěte se nám a domluvíme se na osobním setkání v České Lípě.